chránit novináře v těžké chvíli. Mal sám všel, je tam uvnitř sám, s dokumenty v ruce, nechce se vstát, ale my jedeme tam, nezdáme to, i když tohle místo je jedno velké zlo. Vmatme si v Asylum, je temný svět, pacienti útočí, je to náš cíl a vzhled. Zachránit mal, najít ho a jít, z toho pekla musíme všichni pryč utít. Mal sám všel, hledám pravdu v tomhle děsivém místě, dokumenty, které odhalí tajemství. Doktor mě málem chytil, ale já utíkal z jeho místnosti, jsem se rychle dostal dalece. Ale ne, to nemůže být za pravda, mal zašroval, to je před bránou Asylum. Asylum. A díra z ti, co tam dělá, vidím ho běžet ven, nasedně rychle, jedeme domů hned. Máme si v Asylum, je temný svět, pacienti útočí, je to náš cíl a vzhled. Zachránit mal, najít ho a jít, z toho pekla musíme všichni pryč utít. Ten tohto šílený, co tě chtěl chytit, ty jsi ale běžel, nechtěl jsi se s ním být. A my jsme tě našli, teď jedeme zpět, z Čech jdeme si v Asylum a zas pryč svět je teď. Máme si v Asylum, je temný svět, pacienti útočí, je to náš cíl a vzhled. Zachránit mal, najít ho a jít, z toho pekla musíme všichni pryč utít. Jedeme zpět do Čech, daleko od toho zla, mále se s námi, všechno už je za náma. Máme si v Asylum, jsme nechali za sebou, teď jsme volní, cestujeme dál svou cestou.